Takže já bych vás chtěl uvítat u dalšího videa ze série World of Tanks. Já už jsem natočil jedno video. Mělo o půl minuty víc, než je 15 minut a mě to odmítli, takže zase další důvod, proč jako moc nemám rád, jakože mám rád YouTube, ale na natáčení nemám moc dobrou stránku. A to je teďka jedno. Každopádně dneska budeme hrát s tímhletím, ne? S tímhletím. Teda koupím spotřební doplňky, protože minule to byla hrůza, jak jste mohli vidět. Nebo ne, minule ne, to bylo to odhlašované video, no to je teďka jedno. Koupíme si jenom pár do nouze těch. Tak, 8, OK. Tak mám nový pásy, takže to bude dobrý a pojedeme rychleji, takže jdeme na to. Promiňte, že jsem musel odejít na chvilku. Musel jsem jenom něco udělat, no. Snad natáčím, jo. Dobrý. Jinak teď jsem si četl novou zprávu a budou nové francouzské tanky přidány, kdo to ještě neví. Takže jestli příští díl WTF. What the fuck? Co si to udělal, Hecere? Ty seš teda neurvalec. No a já asi taky spadnu. Nejdu. Tak asi už uvidíte s novým francouzským tankem, nebo neuvidíte, ale budete mě vidět v jednom tieru, jak budu hrát, takže to jsem velice zvědavý, jak to dopadne. S nubama. Skidos. Hele. Ježišmarja, vedle. Pořád tady nadávám. Ale úplně stejný model. Co? Ty seš blbej. Kdo to do mě sakra střílí pořád? Já radši zajdu takhle, to bude nejlepší. Nebo ne, já jedu rovnou tady. Jestli přežiju. Což asi nepřežiju. Já teďka moc nekomentuju, se teďka moc šetřím na hru. Soustředím na hru. Vedle. Ježišmarja, ty jsi hrozně otravnej s tím dělaný. Pojď. Ježišmarja, mně se to laguje a udělám toto a jede mi to úplně na druhou stranu, ta kamera. Toho jsem střelila. Ježišmarja, teď jsem ho střelil. Ne. Ježišmarja, na mě sedí moucha, teď tady ještě do mě, tyjo. Střelec, nebo řidič, nebo kdo to byl, je mrtev, tyjo, nebo zraněný, já nevím. To je jedno. Tyjo, na mě sedí moucha, mě to otravuje, tady jede dvojka, zničí mě, tyjo, všichni teda zemřou. Kvůli D2. A nebo kvůli PZku tady tomuhle blbýmu. Ještě obsazují základu, no vidíte, jak to máte vyhraný, no. Na rozdíl od nás, já ani nemám kill, tady tenhle mě zabije. No, nebo mě zabil dokonce. On byl celou dobu v tom křoví. OK.
moc aktivní hráč, to, když stojí celou dobu jenom v keři a zabít to. Já nechci hrát s šestkama. Jo, ale je to nadvláda, to bude zase zajímavý, no. Je vždycky zajímavé hrát nadvládu s šestkama, že? Protože to jinak nejde. To s čtverkama nejde hrát, že? Takže... No, s šestkama je to teda hodně zajímavé a nadvláda to udělá ještě zajímavější. Z minulého videa s těma easter eggama je tady Jin. Je kontrola RAM. No. Tak. To. 2 z našich budou zničení, jeden z nich, tyjo, já se prvé připojím asi. No. Pojď. Co se teďka děje? Teďka sekl úplně celý tablet. Mně se teďka seklo úplně celé. Mně se úplně seká obrazovka, tyjo. Teď se mi to zase seklo. Zase se mi to seklo. Proč se mi to tak seká? Asi to je tou grafikou, já si to budu muset pak snížit asi. Zase se mi to na chvilku seklo. To je neskutečná sekačka toto. Zase ta moucha, ježišmarja, proč ta moucha pořád na mě sedá? OK, no a teď jak se jako mám hýbat, jo? Nesekej se! Prosím, nesekej se aspoň teďka, když tady na nás útočí leoparda, moucha na mě útočí. Kam jedeš? Shit. Scheiße. Můj oblíbený song. No, co se dalo čekat, tyhle. Já věděl, že tam je, já zastavím jako idiot. No, to si děláš prdel. Ty se to seš... To! Ježišmarja, já si budu muset nastavit tu grafiku menší, mě se to úplně seká. Já mám totiž všechno na vysokým. Tak jo. OK? Tak jo. Tak, no, běž pryč. No, než se mi to zase načte to nastavení. Kvalita vody třeba střední, kvalita střední, kvalita vody dáme vysoká, střední, nízká, ultra nízká. Jdeme vyzkoušet. S čtvrkama, no, tak to se dá. To je úplně dobrý song, vám musím říct. Jinak mi řekněte, jestli mám dělat... Ježiši Maria, já toto nemám rád. Pak mi teda řekněte, jestli mám dělat další easter eggy, nebo nějaké top easter eggy, nebo top 5 vozidel podle mého. Top 5 podle mě nejlepších vozidel, nebo takhle nějak mi pak napište, nebo já nevím, jak mi to řekněte, ale prostě mi to napište. Jestli mám dělat top 5 nejlepších vozidel podle mě, nebo s kterýma se mi nejlíp hraje, nebo takhle nějak. Už nám obsazují základnu. Ty jsou drsní. Jelikož já mám artko, takže bych se nerad pustil takhle do bitvy hned. Tak půjdu asi odstřelovat, jo, protože já jsem art
Já jsem prostě art, já jsem prostě umění pouliční asi, tyjo, když jsem art. Ne, ty jsi neskutečný, proč zrovna do mě? Že tam máš 22 000 jiných cílů a ty si vybereš zrovna mě, ty jsi neskutečný. Tak ti to oplatím. Ha. Máš to, vole. Už já zase obsazuji. Teď jsem se lekl. On asi na mě míří, no. Však to povalí koule. Ne, já ho neprostřelím. Kdo to má? No, tak samozřejmě. Na prosím, BT na A. Já už budu mi nabitý. Tak to tě vyjedu. Střelit. To bylo hezký. Promiňte. Tak, můžeme. Asi moc hlasitý, co? Ne! Promiňte, já snímám s tím. Já jakože se zvukama moc neumím, promiňte. Umím, ale neumím snímat tak dobře, jako třeba... To mě zničili, než jsem přijel, ale to jsem přijel docela rychle. Jo. Tak. Ne. Co tady věšíš? Kde seš? Tady seš. To je M3, to je škoda, já jsem chtěl do toho. Ty seš blbej! Ty seš blbej! Tak jo. Zničíme to Číňaňům. Zničíme Číňaňům jídlo. Schválně, jak to přežijí, no. Jo, tady ještě Kreuzer a OK, zrovna já, že. Aha, on je asi odpojený, nebo co? Počkáme si. Troll! OK. Mám kulomet. Jo, se mi to úplně seklo. Ta hra. Tak jo, tak ještě jednoho. Jdeme na lov ještě druhýho. Nebo prvního, nebo druhýho, to nevím. On je asi odpojený, ne? Když on nemá žádný killy. A já jsem ho vlastně ještě neviděl, takže on by měl být asi odpojený. Dáme si opičí kapky. Nebo já nevím, jak se to teďka jmenuje. A jo, asi bych měl jít za nima, protože on by mě zestřelil. Jestli má nejlepší dělo, tak by mě zestřelil na 2 rány, no. Takže půjdeme. Zničíme jim tady věži. No, jak chci obsazovat. Se chci odpočinout. Já jdu pomoct. Ne, nejeď, nikam nejeď. Horný kluk. Pinopombo. Ale sorry, že se ti posmívám, ale jako někomu to přijde jináčí. OK, zastřelíme to, jo. Ne, nejeď. Ty on mě poslouchá, jako kdyby mě slyšel, nebo sedí někdo vedle mě, ne, nesedí. Neseď. Ne, ty jsi blbej. Jsi blbej, nemám tě rád. Schválně. Uí. Ještě k tomu zeď jako bonus, prostě. Ahoj. Já vystřelím jako to. Jako vítězná střela. Takže já bych se s váma chtěl rozloučit. A čau.